Dinamit, dinamit, udělá bum. Dinamit, dinamit, roboří dům. Dinamit, dinamit, já chtěl bych mít. Dinamit, dinamit, ať už mám klid. To je biohazard. Učilo. Biologické nebezpečí prvního stupně. Jenom prvního. Nebo třetího, nebo prostě ten největší. Jo. Ohnisko nákazy, žhavá zóna, ebola. Zmutované kmeny chřipek. Marburg. Tyfus. Mor. Včera z večera mor a cholera. Napadli mě pán.